Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího videa. Dnes po 2 měsících je tu zase 10 plus faktů, no a dneska to bude na Johna Mariánka. Takže dej odběr, no a startuje video 10 plus faktů na Johna Mariánka. No a my jdeme rovnou na to, John Mariánek je jeden z nejvýdělečnějších youtuberů na českém YouTube. Momentálně žije v Americe a tam pracuje jako stříhač pro amerického youtubera Jakea Paula. Za poslední rok 2023 se stal nejrychleji rostoucím youtuberem v České republice. No a už u těch analytik pomalinku zůstaneme, protože za tento rok 2023 mu na jeho kanál přibylo 535 tisíc nových odběratelů, což je o 508 víc než minulý rok, takže si to spočítej. Ale ještě jednou pár analytik u těch analytik, která trošičku hodně zůstaneme. Za rok 2022 měl na YouTube 7,1 milionů zhlédnutí. Wow, hustý, chápu, ok. Ale za tento rok 2023 se mnohonásobně překonal, protože těch zhlédnutí měl oproti minulému roku hodně, tedy přesných 175 milionů. Wow, to je co? Kam se hrabeme se svými 51 tisíci? Ano, my jsme měli za tento rok 51 tisíc zhlédnutí. A říká, že za 1 milion odběratel přiletí do České republiky a koupí jeho přítelkyni dlouho vysnívané štěňátko. No tak uvidíme. John Mariánek má také nejvýdělečnější Hero, a tady má jakože nejvíce odběratel, nebo já nevím, jak předplatitelů. Tak, no a jako poslední fakt máme tu tak, že Johnu Mariánkovi je momentálně 23 let. Nevím, z jakého důvodu tady bylo prostě jenom 9 faktů, omlouvám se, to je vše. No pokud se vám toto video líbilo, dejte like, co třeba takových 15 lajků, no to byste mohli dát. Dejte také odběr, protože se snažíme dosáhnout 400 odběratel, zkusíme to do konce února, no záleží jen na vás, takže červený tlačítko, dejte odběr. No a od dalšího videa zase čau!